Čaute ľudia, dneska reagujem na Fyzio, tohle video. Dávej like a odber. Určité kategorie a kolo štěstí ještě rozhodne, kolik budeme mít kostek. A pokaždé, když skončí časový poznat, o jaký předmět se jedná a když na to přijde ten druhý, musí tu věc koupit makru. Takže kdo dokáže lépe stavět, to zjistíme. Tak jdeme na to. Taky lidi, momentálně jsme tady už připraveni a víte, já dneska zvítězím. No tak to nedá, rozhodně ne, ale jako první bys měl nejdřív vylosovat, co budeme stavět, protože já jsem se dneska fakt připravil na všechno. No uvidíme. Elektronika! No, tak to bych mohl postavit něco pořádného. Uvidíme, ale teďko dáme tohle na stranu a myslím si, že bychom měli zatočit na... Ľudia, mohli by ste mi vypovedať, čo by ste postavili za elektroniku, keby ste hrali takúto súťaž? To by ma zaujímalo, napíšte do komentárov. Vím, že ti tam padne 0, ale ta tam není, takže bych umazal tuhle šestku a nechal bych ti 0. No uvidíme, tak jo, já začínám. Něco špatného, musí tam padnout 90, to není moc. Ľudia, jak ten Víťa má ty biele vlasy. Ľudia, aké by ste chceli mať vlasy? Normálne, aké máte vy, alebo nafarbené? Tento by ste mal nafarbené vlasy, tak daj odber a tento chce mať normálne vlasy, jaké má, tak daj like. No já u tebe taky nic neviděl, ale musíme chvátat, časový limit už běží. Jo, tak dobře, jdeme stavět. To sa vám ľudia vácej pláči? Slúchatka alebo PS5? Takže já si to načnu, tak, a rychle se posilním. No, měl bys fakt rychle, protože časový limit ti utíká a ty nemáš postavenýho vůbec nic. Maximálně, že bys si skoupil tu černou kostku. No, uvidíme, víte, tak, dobrý, já si tam na stranu a jdeme stavět. No, tak já už jsem mám skoro hotový, podívej se, jak to krásně stavím. Krásně bílej základ. Co? Víte, to vypadá jak nějaký, nevím, no, zatím to vypadá nijak, spíš jaký robot, já nevím. No, možná to je třeba zásuvka, nebo chci robota, však to je taky elektro a to tvoje vypadá jako, že chceš nějaký elektronický kolečka. No, zatím to vypadá takhle, ale lidi, já to za chvíli spojím a upřímně si myslím, že tím to vyhraju. No, podle mě chceš možná, ale počkej, kdybys to spojil takhle, tak můžeš postavit repráčky. To je pravda, Víťo, ale možná nejsi moc daleko od toho, co budu stavět, uvidíme. No, škoda, že to nemůžu okopírovat, ale já si myslím, že budu mít mnohem hezčí věc než ty a právě jsem přišel o jednu kostičku, tak snad mi to nebude chybět, ale myslím si, že na to, že to mám takhle dvoubarevný, to budu mít docela hezký a hned na první pohled poznáš, co to je a ty už to máš jako hotový. Jo, Víťo, já už to mám hotový a upřímně jsem si myslel, že mi ty kosičky nebudou vůbec stačit, ale mě vyzbylo jich ještě hromada, myslím si, že jsem spotřeboval tak polovinu. To si děláš srandu, ukáž. Ježiš, ono si ti to rozpadlo, Fizi. Víťo, nech toho, já si to takhle hezky opravím, no, budu už jenom chránit a budu se dívat na tebe, jak ty to stavíš. No, poznáš takhle ze začátku, co to je, i když nemám tam ještě tu druhou barvu, tak to bude docela obtížný. No, Víťo, upřímně druhá barva, předpokládám, že bude ta černá, kterou máš vedle toho, takže vůbec nevím, co by to mohlo být. No, tak počkej, já to tam zkusím nandat, takhle mělo by se to tam snad vejít přesně, možná se mi to trošku rozpadá, ach jo, to si děláš srandu. Víťo, vůbec nechápu, co stavíš, ale opravdu vůbec. No, to uvidíš, prosím tě, tak, ještě takhle druhá, to tam vychází úplně krásně, jenom se mi to teda trošku rozpadá a měl bych to dělat ten vršek, ale mě moc nevystačí barvy, jak to mám udělat? No, Víťo, upřímně, teď to vypadá jako nějaký vysavač, typl jsem to? Netypl jsi to a musím říct, že to mám vyhotový a vypadá to teda fakt hrozně. To tvoje vypadá mnohem líp. No, nevadí, Víťo, teď pojďme za Anetkou a schválně si i ta uhádne, co si postavil. No, já doufám, že ano. Tak jo, pojďte kluci, rychle. Ľudia, chcete, aby som pokračoval? Alebo to dokúkal? Pozrite, koľko máme málo ešte. Jasný sluchátka, že To jo? dokúkame tohle všetko. Myslím si, že tohle bude určitě reprášek. Cože, Víťo, tak to mě vůbec nenapadlo, to se mě omlouvám, ale tím pádem tohle Sokolo vyhrává Fizi. Jo, super, v tom případě jdeme rovnou nakupovat a Víťo, ty mi ty sluchátka vybereš. No, budou nějaký podobný těm tvým. Tak
Tak jo lidi, už se nacházíme v obchodě a musíme tady v Fizimu najít nějaký sluchátka a upřímně bych mu chtěl koupit nějaký horší, protože za něj nechci tolik utrácet. Tak jdeme nějaký najít a vypadá to, tady se nachází jenom tiskárny a tady jsou zase nějaký papíry, ale počkat, tady dole je nějaká elektronika. Tady se nachází sluchátka a počkat, tady je strašně moc druhů, tak já zavolám Fizio, ať si nějaký vybere, protože zase tak drahý nejsou. Fizi! Co? Jo, No koukej, tady máš sluchátka, takže nechám tě vybrat a můžeš si nějaký vzít. no dobrá, tak tyhle nejdražší, který stojí 700. No 700 to je docela v pohodě a upřímně jsou docela podobný těm, co si postavil, takže já ti je koupím. Díky, tak jo, tohle kolo jsem zmáknul a teď pojďme na další. To další vyhraje. Máme reklamu! To další vyhraje. Já ti škoda něco povím. Další kolo vyhraje Vítě. Pojďme na další. Tak nič. Je tady round 2 a tentokrát jsem extrémně připravený na to tě rozjet. Ľudia, Víťa je Angličan alebo Češ? Angličan. Dobrá, Víťo, asi je to fér, aby si teď losoval ty. A to, jo, já jsem se tak Ľudia, dáme pokračovanie na budúce, takže lajky, odbery prosím A to vypnem. a budeme mať Môžem? aj váce odberateľov za to. A musíme dohnať kamožníko 11. Lebo ten má 200 odberateľov, ja mám iba Takže to vypnem. tuším 7 alebo 8 odberateľov, takže ľudia musíme, takže Čau. čaute ľudia.